Dopoledne jsme ZFR a jsme tu pro všechny, kteří chtějí vědět, jak na to. ZFR. Už přes 20 let. Co se stane, když se spojíváš? Od 16. do 21. května získejte slevy až 25% na všechny vozy OTO. Podpořte český hokejový tým na světovém šampionátu Vidy. Hodně hokejových zážitků a radosti zahrávací. Pelme Orga a Tipsport.